Tak čau lidi, vítáme vás u dalšího dílu v Turecku. První díl v Turecku. Teď uvidíte všechno, klouzačky, všechno, vodu, všechno. Ty máš... To je jedno už. Tady. Teď jdeme do výtahu, ale máme dělový tah. Pojďte se podívat. Plesk. Nádhera, normálně nádhera. Tak je to tady vypadá lidi. Teď se jdeme ještě najíst trošku, ale pojďte se pojít. 3, 2, 1, teď! Tam vzadu, tam úplně vzadu, teď tam jdeme. Jdeme se napapat, víš co, taky si uděláte sami hamburgery. Něco. Tady to je jen tak, to ještě nejsme dál. Tady to je jen tak. Něco, tak si dáte housku, uděláte si. Like it. Tak ta se stydí. Teď se jdeme podívat k moři, jsme se najedli trošku. A jdeme moři. Jdeme pěšky. Jede i autobus, jako zadarmo, nás tam může odvést. Protože máme all inclusive, takže všechno máme všechno, co tady je zadarmo. Ale jdeme si pěšo, tamhle píše City Center. Jdeme zkusit gyros. Lidi, nezapomeňte dát odběr, like, sdílet. Už jsme kousek u moře. Ale lidi, tady nám každý taky to cestu také do té dolů. Tam jsou ty turecký trhy. A to jak ty, já nevím kde. Tak tam běž, tam to kup, ale přitom to mají předražený ty vole. Tam mají nějaký jídla, nevím co to je. A on to stojí skoro 40 euro. A co? Sám je, že jsme tady. To je ono, vidíš? Ducha vemo. Ke hotely, víš co? Tady mají bydlet. Kde? Tady. Fakt jo? To je ono, jak tě odveze na toto, jak se to říká, na tu loď, ne? Jsme u moře, lidi. Oni to některý musí zaplatit, víš o tom? A my to máme zadarmo. Jdete moři a musíte to zaplatit, dobrý, ne? Je staré autíčko, starý autobus. Dobrý stůl. A jsme u moře. No běž? Držte ho. A voda je úplně teplá. Běžte dál, jestli je teplejší. Aha, takže Michala je na Webloadovi. Lidi, byli jsme se fotit na Webloadovi. Ty vole, to úplně drahý ten Webload. Ale tady ten pes tady leží úplně dlouho, přísám, že jo. Úplně dlouho. No jo. Krás. Tady ten pes tady leží asi už, já nevím. Já jsem koukal na videa na YouTube na tady ten hotel a tak, a tady ten pes tady dlouho už je dlouho. Byl jsi Kamil, Honzo? Byl jsi Webload? Jo, ne? Jdeme, pojď, come on.